Ahoj kamarádi, ahoj přátelé, ahoj fanoušci fotbalu. Větr z Moravy opět přifučí do vašich sluchátek. Ne, teda píču, blbý úvod, já už jsem to dlouho nedělal, už vůbec nevím. Cože? Právě to bude mega dobré. OK. No, už si to tam naštali, dobrý. Ahoj kamarádi, přátelé fotbalu, fanoušci, naši posluchači. Po přesně 2 měsících opět zdviháme mikrofony s Michalem a je tady 12. díl Větru z Moravy. Tentokrát bychom chtěli probírat témata z toho mála, co aspoň se událo za poslední měsíce ve fotbale. Proč jsme se vám neozývali a byli na takových malých prázdninách, opět jednak pracovní povinnosti na mojí straně, ale zároveň jsme chtěli si dát trošku pauzu s Michalem, abychom vám přinesli nějaký kvalitní content, protože dobrých podcastů, kde to všechno bylo zmíněno, už toho bylo dost, tak jsme nechtěli moc komentovat. Michale, ahoj. Ahoj Filipe, zdravím tě po dlouhé době konečně u našeho podcastu. Doufám, že za to vletíme. Budou bomby. Nejčastějším tématem teďka posledních dní je určitě vystoupení a postoupení, respektive postup české 21 LVčat. Michale, uveď nás nějakým způsobem do problematiky. Tak za prvé bychom měli pogratulovat našemu hostovi, Michalovi Sadílkovi, který od té doby, co jsme s ním dělali podcast, zamířil na hostování do Liberce, aby hrál Evropskou ligu. Tak doufáme, že bude sbírat starty a bude se mu dařit. Ne, Filipe? Přesně tak. Míšovi fandíme, držíme mu palce, sledujeme ho víc než předtím. Myslím si, že si to zaslouží. A tak to je 21 rovnou, co? Já si myslím, že to je hodně nedoceněný výsledek českého fotbalu, jakože postoupit na Euro 21. Máme hlavně kvalitní tým, si myslím, po dlouhé době. A myslím, že tam ještě nějaký dobrý výsledek uhraje. Tenhle tým vlastně už byl, on už je spolu od 17 a byli na Euro spolu v 17, 19 a teď si dají poslední v 21. Já jsem byl naprosto v šoku z některých reakcí, co jsem četl z řad fanoušků, tam by se to ještě dalo pochopit, ale i z řad některých novinářů nebo jako lidí, kteří fotbalu by měli aspoň trošku rozumět, jako mně přišlo, jak kdybychom nepostoupili. Tam bylo tolik jako negativ v tom. Všiml si z toho? Já jsem to taky četl, že všichni nadávali, že nemáme žádného střelce, že jsme předvedli hroznou hru, ale jako na to se podle mě nikdo ptal nebude. Jsme na euru. A schválně se jdu podívat, už se na to díval, ale z hlavy ti to neřeknu. Co za týmy postoupilo, mezi jakýma týmama můžeme být? Hned si to tady najdu. Když si vezmeš, my jsme mezi týmama, kteří postoupili z prvního klepu, jo. Už to mám. Tak dívej, váčku postoupila Itálie, nedostalo se třeba, čtvrté skončilo až Švédsko, jako to. V druhé skupině vítěz skupiny Francie, Slováci až čtvrtí, třetí Anglie, pak jsme my, Rusko. Ani takové země jako třeba Portugalsku nemají jasný postup, anebo já nevím, kdo dál. Ukrajina, s těma takovýma se můžeme srovnávat. Bosna a Hercegovina. Jako podle mě to je fantastický úspěch. Já jednoznačně jako nejde s tím nesouhlasit. A mě pobavila taková glosa malá, kterou jsem tam zaznamenal na Twitteru, že pod trenérem Krejčím se hraje hrozný fotbal na krásném hřišti, ale i na škváře někde v Hodoníně. Já si teda nepamatuju, že třeba i Plzeň pod jeho vedením, že by hrála nějaký fotbal, na který by se nedalo koukat nebo něco takového. Ty to máš nasledované daleko víc. Co si o tom myslíš, o prezentaci jeho týmu? Mě už tam překvapují nějaké věci, že někteří hráči tam nehrají své posty, co hrají v týmu. Třeba Ladislav Krejčí, který hrával stopera většinou, hrává ve Spartě na pozici 6. Dále Sadílek, ale tam to už vlastně poslední dobou PSV Eindhoven taky začal dávat na kraj. Já nevím, jak v Liberci bude, tam s tím spočítají, já taky si možná myslím, že i na kraj. Ale tam je vlastně postřelný.
nevím, to bych teď hál, ale že on tak dokáže ti ty hráče změnit, třeba podív se na Šašinku. Ten Baník zas tak extra dobré výkony nepodával a v té reprezentaci, tak si to tam odehrál. Máme tam dobré borce, jako třeba už bude moc zadu golmanic, Jedlička patří mezi stavební kámeny Dunajské Stredy, chytává už minimálně přes rok Slovenskou ligu mezi top 3 nejlepší týmy, řadí tam Dunajskou. Pak tam máš vlastně Trmala, ten sice teď odešel do Marejše, sice se dává, ale i tak, to jsou hráči, kteří už jsou v těch svých týmech jako považovány za nějaké, na kterých to stojí. Dříve, co jsem se díval, tam byli hráči, co se dávali ve Spartě, ve Slávii, v Plzni a takové. A když teďka to můžu projít vlastně, já to tady mám takovou tu kostru. Dívej, Holík hrává pravidelně v Jablonci, Souček pravidelně hrává v Dukle. Sadílek, ten teďka odešel vlastně na to hostování. Granečí, ten hrává teďka v tom Amenu nebo někde, ne? V Nizozemsku. A ten tam, nevím, jak tam, ten tam jenom naskakoval, jsem viděl. Pak tam máme vlastně Janoška, ten hrává pravidelně v Boleslavi, Havelka pravidelně v Budějovicích, ty Pucha, to je kometa po tom covidu, ne? Ten dost vyskočil podle mě, co říkáš? Jo, má chuť, co jsem viděl, tak v pár jako věcech v té Plzni. Myslím si, že se posouvá. Pak jsem vlastně ještě zapomněl na stopery Chaluš, tak to je v půlce týmu, to je kapitán, tam musí jet na Euro a musí hrát. Vlastně pak vedle něho můžeš dát Krejčího, Ladislava ze Sparty, který jako už taky podle mě se dost může ukázat a jít ven. Pak teďka tady máme velké boom. David Zima, pozvánka do reprezentace, Plechatý ze Sparty, jako tým je výborný, ale co mě trošku mrzí, že nás nemáme tam nějakého takového střelce, jako třeba který fakt dobrý hroťák, jako je tam Hložek, jasně, ale já nevím, jestli na to Euro vůbec pojede. To samé Král, na ty se úplně zapomínalo, že nehrávají, nebo to, že vlastně nebyli v tom cyklusu 21. Těžko říct, já když se dívám, vzpomněl z toho Krejčího, že hraje na stopíkovi a on je nejlepší střelec té kvalifikace, on tam dal 5 kousků. Takto, když ti chybí ten hroťák, na kterého se můžeš vzpomenout, spolehnout, tak je to vždycky jako těžké na těch turnajích, na jakýchkoliv turnajích, kdekoliv. Na druhou stranu ten manšaft možná bude nachystaný na to dávat třeba góly ze standardek a tak dále, nebo obecně vždycky, když ty naše jako 21 hráli jako ty zápasy, tak tam bylo pár gólů prostě od beků, někde z někam úplně z půlky a takové věci, tak nevím. Jo. Zase vrátil bych se k tomu, jsme na Euru, jsme tam a podle mě je úplně jedno, jaký výsledek tam uděláme jako reprezentace. Podle mě je to, že tam jsme, tak ti hráči se můžou ukázat před těma agentama a bude to na nich. Tam se stejně jako za mě, podle mě účel těch turnajů je hlavně, aby se jako ukázali individuality. Vždycky to tak bylo, podle mě vždycky to tak bude, to znamená potom už je to jedno. Ale to je přesně ten cíl, jo? Takže fanoušci, a že to nechápu fanoušci, že jsme se jakýmkoliv způsobem prostě dostali na to Euro, to beru, jo? Prostě ti lidi jako nemají právo, nebo ne právo, nemají jako kompetence na to chápat, ale že to nechápou někteří novináři a ještě si tak nějak uštěpačně rýpají. Nevím, podle mě to bylo tím, že není moc co sledovat, teďka byl takový ten blbý prostoj, tak najednou moc sledovali prostě zápasy 21 a chcou v tom prostě diskutovat o tom, jak se hrálo, nehrálo. Když jsme u toho, jak jsi říkal, že tam se můžou hráči dobře ukázat. Pamatuješ na to mistrovství v Česku, já nevím, jaký to bylo rok 16, my jsme to mysleli, tam byl Koubek, Kadeřábek a Tito. Venca Kadlec. To jsou kolikátky roční? To bylo 2016 asi. 92. 2016, to je vždycky. 92. Ano, 92, mám pocit, no. Že by to bylo 2016. Více mistrovství v Česku do 21. 2017, bráško. 2017? Pamatuji si tam třeba, jak vyskočil, já si to schválně najdu, 2017,
můžeme si srovnat ten tým, jaký tam postupoval a jaký tam hrál. Jestli si dobře pamatuješ, jak tam vyskočil Kliment? Nic ho koupili, podařilo se mu to finálový turnaj. On vlastně nebyl ani, myslím, že na té kvaldě. Mu se tam podařil finálový turnaj a vlastně šel do Stuttgartu, tam si vůbec nechytl. Nebo jako ze začátku se tam myslím, že chytl, ale pak šel do toho Dánska, ne? Někam a teďka je zpátky ve Slovácku a taky jako to moc lidí nechápalo, jak se tam mohl dostat, že kvůli jednomu turnaji. A právě, že si myslím, že teď to bude dobré pro ty kluky, protože my tam teďka máme, nebo české týmy tam mají ty z kluků, co jim můžou zpeněžit. Tak já se třeba tady tomu... Kliment byl jiný turnaj, ale tady ten rok 20... Ne, tak to bylo 15, já už to vidím, ty jsi zmátl. No, to bylo 15, ale 2017, jako když si projedeme ty jména, co tam jsou. Souček, Jankto, Černý, Šík, Simič, Liftner, Barák, Chorýho už můžeme teďka říct, Petr Ševčík, Lukáš Juliš, Sáček a Macej třeba. Já si třeba pamatuju to 2015, tam jsem byl, jak hráli jsme první zápas s tím Dánskem. To byl taky dobrý tým. Já si myslím, že tento tým bude možná ještě o trošku lepší, jestli tam se dostanou všichni, snad nepřijdou už nějaké zranění. Jako já se vrátím. Tam vlastně byl nově donominovaný poprvé ten Ostra Starvina, jak tam postuje, myslím, že z Kolína. Ten podává taky skvělé výkony, to jsem viděl pár zápasů, to by se tam vůbec nebál znít. To samé Linger. Já se ještě vrátím k tomu, promiň, že ti do toho skáču, a k tomu, že je ve finále jedno, co tam asi uhraje možná na tom Euru, protože fakt všichni tady tito hráči se někam posunuli, někde teď hrají, drtivá většina v zahraničí, některé třídy. A teď se podív, my jsme tam porazili 3-1 ty Italy tehdy právě, jak to tam ten Lichtner vypálil. A v sestavě Itálie byl Bernardeschi, Berardi, Pellegrini, v bráně Donnarumma, Calabria na bekovi. Na střídačce ještě mladý Chiesa a Federico. Tam jsou šílené jako jména, prostě co z toho vylezlo, co jsme dokázali porazit. Takže ti hráči mají neskutečnou šanci to tam ukázat. Stačí jeden zápas podle mě stačí se povést a už si na očku. No jo, ale Filipe, já se dívám třeba na ten rok 2013. 15 nebo 13? 15 nebo 13? 2017, sorry. Ale já se třeba dívám a jako tam nebyli takoví hráči, kteří pravidelně hráli Českou ligu, tam byli nějací náhradníci. Ty se podíváš, jak se říká, tady každý z těch borců, každý v tom týmu má to své místo, že pak hrávají. A podle mě dřív tomu to tak nebylo. O to víc jako na nich nemusí být tlak, ale prostě to očekávání tam je. Uvidíme. A ještě co vím, tak tu už nám vlastně říkali Michal Sadílek, oni mají neskutečnou partu tady ten ročník 9-8. To by jim mělo... Když se podíváš na Instagramy všechno. To by jim mělo pomoct na tom závěrečném turnaji. No a tak pojď schválně zkusit tipnout, kdo bude druhý Kliment třeba takový. Kdo tak neskutečně vystřelí. Bráško, nevím, nechci fakt jako tipovat, protože to může být fakt úplně jinak a nechtěl bych to zakřiknout hlavně pro Juliše, jo, prostě. Proč pro Juliše? Nechtěl bych, aby se mu to jako prostě převrátilo tak jak Klimentovi, nebo jak to říct. Přál bych mu, aby se fakt chytil, ale aby to nebylo kvůli tomu Euru, protože tam fakt jako, pokud tak to vystřelíš, máš to dost těžší. Radši, aby se prosazoval postupně z té Sparty, dával ty góly tak v té Evropě a pak si ho někdo jako odchytl. Uvidíme, no. Je to zajímavé, že Spartě to teď stojí na Hloškovi a Julišovi za mě. Kdyby ti dva tam nebyli, asi by to bylo zajímavé. Jo. Stopni to na chvilku, prosím, mě volá tata. Jsme zpátky, po kratičkém výpadku. Michale, kdo je teda tvůj tip na nějakou raketu, která by mohla vystřelit na Euro?
Jako když se před eurem neposune do nějakého týmu Antonín Vaníček, který teď byl nějaký ten král asistencí, má neskutečné čísla. Tak podle mě on tam po něm by už měl někdo šáhnout. Třeba se divím, že Slavia oproti nechce Sparta, že on nestojí. Možná spíš se nedivil, kdyby byl v zimě žádané zboží před eurem. To samé Patrik Žitný, ale ten teď je takový zamlknutý. OK, tak... Jako o borců jako je Krejčí, Bucha, nevím, kdo tam je, Matoušek, Sadílek, Zima už se ví, ale spíš ty to mě zajímá. Z těch menších klubů a jako fakt tam vidím, že by se mohli posunout do těch lepších. Tak jim budeme držet palce a pomalu bychom se mohli přesunout i k jinému tématu, který... Co se stalo dneska? Který nám spadl do ruky před natáčením podcastu. Řekni to, mně to nejde přes pusu, to zní fakt vtipně. Tak jako já už jsem nebo na to nějak zvykl. Martin... Sport přišel z informací, že Martin Hašek podepíše smlouvu s Opavě do konce sezóny. Ale já to chápu. On už, jako já, bude něco dlužit Spartě, tam se to nějak, co si furt ty soudy a ty kraviny řeší, kolik bude dlužit a takové. Ale on už fakt vážně potřeboval najít nějaký tým, podle mě on nevěděl, co podepsat, to si znám spekulovalo s Polskem, ale podle mě to nevyšlo a teďka už jako jeho poslednější, nebo jako potřeboval, aby mu dal někdo šanci. A tam si myslím, že i trenér Kováč přes známosti jak s mladým, tak se starým jeho taťkou se musel dost přimlouvat na vedení Opavy, protože nevěřím, že by ho vzal jenom tak. Ale je to šílené, ale furt si myslím, že i ty vtipné jako věci typu kopačky na míru a tak, že toho kluka si nejenom tata, ale jeho tatu, Haška prostě někdo si je vodí pěkně za ruku, říká jim, co mají mluvit a je to špatně, protože shodou okolností prostě teď čtu knížku Šéfové jsou kokoti a to úplně jakoby sedí na někoho, kdo prostě řídí tam tu celou familii. Oni jsou myšlenkově trošku někde jinde, jako něco mají samozřejmě v hlavě nastavené dobře, ale v něčem jsou úplně mimo. A četl jsem si rozhovor s tím Jirkou Saňákem, ten to řekl prostě pěkně a asi to tak bylo, jo. Prostě já nevím prostě, co tam ti borci jako tehdy přemýšleli, co se jim honilo hlavou. On strašně moc rychle vyletěl do Sparty a chtěl jít ještě někam dál. Já fakt nevím, prostě podle mě on ani sám nechtěl tady takové šachy dělat, ale to musel někdo nahoukávat jeho otcovi, nevím, co se tam mohlo dít. Divím se, že to nikdo nerozklíčoval, ty vazby tam někde musí být. Prostě ti borci z něho chtěli vyrýžovat co nejvíc, co nejrychleji peněz a prostě se jim to obrátilo proti ním. A já jsem rád, že se to stalo. Bohužel on je takový obětní beránek, ale aspoň to bude odstrašující případ dalším nějakým frikulínům a prostě špekulantům, kteří by něco takového chtěli s talentem udělat. Já doufám, že to poslouží jako dobrý vzor, jak to nedělat. Já nevím, jak to tam bude. Podle mě určitě to lituje. On sám, podle mě si bude si to do konce života vyčítat, co udělal. Mohl být úplně někde jinde teďka. Ale on fakt, jako říkám, on potřeboval poslední šanci. On vlastně už je rok? Ne, od ledna, ne? Bude to podle mě skoro rok, co on nehrál zápas. A já jsem hlavně zvědavý, jak to bude vypadat s ním na hřišti, jako jestli té Opavě pomůže. Já si myslím, že pomůžeš, protože on fakt fotbalista je. Ten Kováč ho bude chtět, zase jako jestli teďka ještě aj Kováč ho dostane nahoru, tak ten se vysměje Spartě ještě jednou tolik. Po tom, co on tam odešel, když tam byl ten Stramačony nebo Podně. A on se taky bude chtět vysmát Spartě, takže si to není hra Kováče, chápeš? Ne, já si myslím, že to vůbec není o Spartě a že ta Sparta jako v tom, bohužel tu hru musela hrát, si myslím. No, ale proč by si normální trenér takového borce, co udělal, vzal, řekni, kdo by si ho vzal? Já bych si ho brácho vzal, záleží jako samozřejmě na těch finančních možnostech a tak,
ale museli si to nějak vyříkat, třeba i se starým Haškem a tak, prostě říct si na rovinu, hele, dívej, tady ti dám prostě druhou šanci, bude to vypadat takto, nebudeš si nijak projevovat, nebudeš to komentovat, když prostě se do tebe bude někdo rýt, tak to bohužel teď musíš ustát, musíš držet hubu krok, ale má to těžké, on je stejný ročník jak já, 25, 26 roků a prostě on by teď měl být už lídr vole některých týmů. Bude to mít strašně těžké, ten respekt v té kabině nebude mít, je tam zavadila tak, snad si ho srovná, třeba mu pomůže, uvidíme, ale bude mít těžký tu kariéru restartovat, obecně. Já si myslím, že on se chytí, ale záleží, jako ten trenér Kováč bude stavět, jestli ho dá ze začátku, oni teď o víkendu ani neví, s kým hrají, to se nedívá. Ale jestli ho tam bude dávat a fakt ho podrží, tak já si myslím, že on důvěru té Opavy splatí a zase jako co to, ale se zase přemýšlel, Opavě může pomoct jenom herně, tam finančně nic nevyřeší. Podle mě tam se ani peníze neřešily, protože on fakt potřeboval hrát. A jsem na to fakt zvědavý, jak to všechno dopadne. Tak jako zase na druhou stranu jsou dvě varianty. Buď se to vůbec nechytne, bude z toho ještě větší průser a půjde úplně do sraček a bude muset hrát nějakou druhou ligu, protože to fakt není prdel prostě bez roku hraní naskočit do té stejné úrovně, na které byl. A nebo se chytí fakt rychle, nevím, jestli na sobě nějak makal dobře nebo tak. Teď může Hašek ukázat tyho teoretické keci v praxi, jestli si aspoň si připravil, když nemá co na práci v úvozovkách, jestli makali, tak jako se může chytnout a potom za rok bude zas pryč někde. Jo. Podle mě nebude chtít jít někam do českého top klubu, pokud se chytne. Zase ho budou nabízet někam dál ven, uvidíme. Jo, ale už teďka... Nepůjdou do toho, si myslím. Nepotřebují ho, si myslím, že ne. To asi ne. Já říkám, že jo. Ale třeba zkusí Polsko nebo něco takového, co teď je jako celkem. Říkám, že Plzeň v létě prodá Kalvacha a udělá místo něho Haška. Tak uvidíme, to si necháme tuto predikci do archivu a pak to za rok obnovíme. OK. No, určitě to bude zajímavé. A co dneska repre? Tu vidíš, jak dáme nějaké tipy? Tak začni. Co si myslíš ty? Já jsem bych pravdu řekl, tato Liga národů mě vůbec nebaví. Přijdou přáteláky tobě? Jako teď nás nebude bavit jako žádný formát, který prostě je bez diváků za mě teda, protože kdyby tam mohli... Česká liga, a Anglie. Kdyby tam mohli být lidi, tak ta Liga národů má jako daleko větší šanci si získat tu popularitu. A to je prostě těžké, každá nová soutěž si to získává postupně. Mně to ve finále ten formát asi nevadí, jo? Protože když se řekne přátelský zápas mezi státní utkání, tak to právě mě evokuje, ale vůbec se na to nedívej, to bude stát za prd. Překvapuje mě, že je na nás kurz 1,5, jako Slováci nejsou žádného řezávátka, takže pokud bych měl jako z donucení si něco vsadit, tak 0,2 na Slováky za 2,7 je fajn investice podle mě, ale asi to nějakým způsobem vynechám. Uvidíme. A já hlavně nevím, Slováci mají všechny v pořádku, ne, tam asi nikdo covid nemá. Jako teď přestřel ten klub. Já teď se na to dívám. Co mají oni teďka, však oni porazili Skoty, co tam mají za tým? Rodák, Pekarík, Šatka, Škriňar, Mazáň, Pucka, Rašovský, Greguš, Duda, Havšík, Juriš. Tak mají dobrou obranu. Favoriti, ale nedivil bych se, kdyby Slováci překvapili. Zajímavý je ten Mišo Juriš na tom hrotu, to je bomba. Ten už mě přišel, že už končí kariéru, tak 10krát vždycky nějak vyskočí v té repre. Jo, toto mám rád, takové prostě útočníky, kteří jsou fakt útočníci. Jo, ale nemusíš je vidět vůbec za celý zápas, ale prostě ti dají góla. To je prostě radost vždycky. On hraje na Kypru. Když se žít do Řecku, tam už byl. Ne, je na Kypru, no. No, tak uvidím. Dobrá, Míšo. Máš nějakou ještě pikošku z posledních týdnů, kterou jsi třeba nedával na Twitter nebo něco takového?
Počkej, já si schválně podívám, co se dával zajímavého. To bychom rozebrali. Mezi tím, než to najdeš, tak já tam mám... Jo, mám to. Taky tip, ale nechám první tebe teda. Měl jsi to narozeninové přání Jablonce? Nechtěl jsem si to pustit. Nechtěl jsem si to vůbec číst nějak. Ani to sledovat. Myslím si, že to nebylo z hlavy Martina Bergmana, nebo jestli jo, tak to nebylo jako z jeho přesvědčení. Ale ať se to neděje, to jsou takové trapasy. To je fakt jako nedůstojné úplně všemu. Nechápu, co se rodí v hlavě. Vysvětli to našim divákům, nebo mám to vysvětlit já? Vysvětli. Jablonec rozjel takovou věc, že když má někdo z tvých blízkých nebo kamarád narozeniny, tak si napíšeš na určitý e-mail, třeba příklad, chci Martina Doležala, aby popřál Filipovi 30. narozeninám. A Martin Doležal daný den zvedne telefon, půl minuty bude volat s tebou, popře ti všechno nejlepší k narozeninám a 5 kilo v prdeli. Hele, to je prostě, na mě to působí, jako by chtěli z těch hráčů nebo z toho klubu, z té značky dělat něco special, ale ty vole, jsme v Česku a jsme v té naší úrovni a ještě si to vzpomněl, protože jsem si taky vzpomněl na jednu věc z našeho oblíbeného Zlínečku. Já fandím všem, jako kdo podporují ať jakýmkoliv způsobem nějaké charitativní akce, ale to, že si pan Hlinka a pan Matějov mysleli, že někdo vydraží dres s jejich jménem za víc jakože desítky tisíc korun, tak to klobouk dolů, kdyby to tam poslali sami, tu desítku, jakože fiktivní prostě příspěvek, tak OK, všechno super, ale ti borci to vydražili oba dva po 2000. Já si fakt nedovedu představit, že si někdo chce jako archivní kousek ty vole koupit dres Hlinky, defenzivního betonáře ze Zlína. Toto jsem myslel jako kámo, že ještě, že to nikdo neviděl, nikdo o tom nikde nepsal, to viděli tak 3 lidi na Instagramu a tím to skončilo. Kluci, fakt, pardon, toto je mimo úplně. Nemáš k tomu nic, Michale? No, já bych to radši nějak nekomentoval. Nicméně, něco pozitivního. Dlouho jsme nedoporučovali dobré lidi na Twitteru, koho sledovat, na koho si dát pozor, kdo přináší zajímavé informace. Mám tu účet, který se sice připojil už v červenci 2009, ale má pouze 52 sledujících, ale aktivní. Počkej. Promiň, nechej mě prosím domluvit. Určitě víš, o koho se jedná. Má v popisku SKS, Come on you Irons a Isles. Nebo Islanders, OK. A jeho přezdívka je Pepin Ham, jméno Josef Hampl. A doporučuji to všem posluchačům, aby tento účet sledovali nejenom v tweetech, ale zároveň v odpovědích, které dává na některé tweety. Je to fakt obohacující účet fanouška West Hamu a Slávie. Musíš ho sdílet, označit příspěvku. Budeme ho sdílet v příspěvku našeho nového podcastu. Fajn, Michale. Čas... Pozvánku poslat, co? Ano, určitě si myslím, že je dobrý nápad s ním provést některý podcast. Asi bych to bral jako veřejnou výzvu, protože on nás taky poslouchá, nebo minimálně jeden díl od nás slyšel, takže tento účet Pepin Ham budeme rádi s ním natáčet další díl. Tak snad to vyjde. Ukončí to. Neřeknu zdár. Tak jo, dnešní krátký díl je u konce. Pokud byste měli nějaké nápady, co můžeme zahrnout do dalších dílů, budeme rádi. Pište nám na Twitter vaše komentáře. Už nám chybí nám komentáře fanoušků, nás a ostatních.